Dobrý den, ahoj, čau, nazdar. Já jsem Marie a přišla jsem, abych vám ukázala, jak snadné je nakupovat po internetu tady na stránkách alza.cz. Tak řekněme, že jste sem přišli, abyste si vybrali nějakou pěknou televizi. Proč ne? Existují dva způsoby, jak ji tady na alza.cz najdete. Jeden je jednoduchý a druhý ještě víc. První způsob je, že se podíváte do našeho katalogu a vyberete si z mnoha televizí tu pravou. Mně se líbí třeba tahle. Ukaž mi, co umíš. A tady to máme. Uhlopříčka 132, Full HD, DVB-T, 16:9. Ta má všechno, co chci, tu beru. Ale počkat, ještě si ukážeme ten druhý způsob vyhledávání. Tento druhý způsob je ještě jednodušší. Tady do toho okénka napíšu, co chci. A ono se to samo vyhledá. A hele, to je ta, co se mi tak líbila. A máme vybráno a můžeme jít nakupovat. Nebojte, zas to bude jednoduché. A máme ji v košíku, takže teď už zbývá jenom ji zaplatit. Tak pojďme na to. Nejprve vyplníme vaše osobní údaje. Jméno, adresa, e-mail, telefon. Tak a teď si vybereme, jakým způsobem chceme zboží doručit. Osobní odběr v Praze, expres po Praze do 90 minut. To je rychlost, co? Kurýrem, PPL, to je pošta. Osobní odběr v Brně. A s placením to máte podobné. Můžete platit hotově, pokud si zboží vyzvednete osobně, nebo platební kartou, nebo na dobírku, pěkně, z ruky do ruky. No a je to, máte nakoupeno. Hned po odeslání objednávky přijde mailem potvrzení o jejím přijetí. A další zprávy vás budou informovat o průběhu jejího vyřizování. Prostě pohoda. No vidíte, já vám říkala, že je to jednoduché, tak přijďte zas. Alza.cz má spoustu věcí, které se vám hodí. Fakt? Tak čau.